Dnes to video motiví Dune Paperman, tak se můžete podívat. Bude to zajímavý, tak zatím čau. Něco tady jako zdechlapí. Zajímavý. Pěkně velký, no? Ne, jezera Líbeng. Jezera Líbeng. Máte rybičky. Ty máš takhle dva hezky. No, jsou takový, ty modří jsou hezčí, že? Ale tady jsou takový... Máme kytičky. Tady máte jasné rodí. Mě vůbec nenapadlo, že v centru Brna tady něco takového je. No mě by to taky nenapadlo, já jsem se podíval na internet a viděl jsem to. Já to vůbec nenapadlo. Kajma. Spíš na počíci. To je něco novýho, že? Já taky vůbec neznám. Vůbec jsem nevěděla. Vůbec jsem to nevěděl taky. On připravil nějakým motry, že teď jsme šli takhle tím rozkvětem. Já říkám, kde tady, co tak může být. Super, co krásný. Je, máte tady na tom. Na já vím, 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 on tam usnul. Asi se mu tam líbí, tak to je super. Tady máte, je tady krásný teplo. Malým vajíčkem, který samička nakladená líst živé rostliny k budoucí housenek. Uvnitř vajíčka se uložení informuje těle malé. Dívej se, kde jsi přistal. Mě na telefonu, nepojď ho. Kutiška. Kaj má kaky. Krásnička, si trošku dělá možná videj, pokrát. Ej, přijde. Je, no, za tu je. Krása. Uvaga, Vojtek, povolí. Já už chci jíst po kuránku. Patře. Máte kakový. No, ale on asi už umřel, no. Asi byl už oslabený. Hej, běž pryč. Já nemůžu chodit. Na botě. Pojď. Pešáku. Pojď. A tady matka, že? Pešáka máme. Nejmá tě takové.
úžasný nápad přírody, o jaké bytné koří jsou predátor. Sovo. Přehled motýlu. Motkop. Těmo, kdy se jmenujem? Morcho. Mama. Tady máme přehled motýlu. Aha, viděla jsem ho, viděla jsem ho. Motýli a já se s váma loučím, sledujte krásně, jako jsme vy. Ahoj!